Dobré ráno. My name is Yechiel Bar Chaim, and I'm absolutely delighted to be back here at Jedlička Institute. Takže dobré ráno, jmenuji se Yechiel Bar Chaim a mám strašnou radost z toho, že zase mohu dnes pobývat tady v Jedličkově ústavu. Now my topic is how disabilities are viewed in the Bible. Tím tématem mé dnešní přednášky je to, jak se Bible dívá, jak pohlíží postižení. Na postižení, promiňte. And you might be asking yourself, hey, wait a minute. This is a largely atheistic country. Why is anyone coming to talk to us about something from the Bible? No a možná, že si v tu chvíli řeknete, no moment, proč tady v Čechách, což je země, která je převážně ateistická, proč sem přichází někdo, aby nám přednášel o Bibli? Chaim, I'm very sorry. May I sit down because of my back? Já se omlouvám, ale už nejsem nejmladší, bolí mě záda, tak si sednu to bolí. So I want to reassure you, do not be afraid. I have no intention of preaching to you. The reason that I'm talking to you about this subject goes back to my days working in the Tunisian island of Jerba. My field is humanitarian aid, and we were trying to enable mentally impaired Arab, Berber, and one Jewish person to learn some sort of vocational education. So they said to me, we want to have a meeting, we want Christian and Jew and Muslim to all speak about physical and mental disabilities in their religion. And I was the one. Now, to give you an idea of what the Bible sounds like in the original, tak jenom abyste si představili teďka, jak zní ty věty v Bibli. I will say one sentence in Hebrew, so you'll hear it. Tak vám řeknu jednu větu v hebrejštině, abyste slyšeli, jak hebrejština zní. Vayivra Elohim et ha'adam b'tzalmo. B'tzelem Elohim bara oto, zachar v'nekeva bara otam. Yes, I'll say. So God created man in his image. In the image of God he created him. Male and female he created them. Teď jste to slyšeli v angličtině a já vám přečtu tenhle ten citát z Bible. Používám vydání takzvané ekumenické z roku 1984. Bůh stvořil člověka, aby byl jeho obrazem. Stvořil ho, aby byl obrazem Božím. Muže a ženu je stvořil. This means that we are all, every one of you and every one of us in front of you, are created, according to this story, in the image of God. I want another verse. After making the entire universe, God saw all that he had made, and behold, it was very good. And there was evening, and there was morning, the sixth day. A teď vám přečtu ještě jednu větu, to je pokračování. Poté, kdy Bůh tedy stvořil celý svět, všechno živé, tak ta věta zní, Bůh viděl, že všechno, co učinil, je velmi dobré. Byl večer a bylo jitro, den šestý. Which means that the differences between us, in a certain sense, at a certain level, really don't matter. Tohle to znamená, že rozdíly, které mezi námi jsou, tak na určité úrovni, v určitém smyslu, nehrají vůbec žádnou roli. Nemají význam. That we share a spiritual quality in which we are all equal. My všichni máme společné některé duševní a duchovní hodnoty, nebo kvality, vlastnosti,
A v tomto smyslu, z hlediska těchto duchovních, duševních kvalit, jsme si všichni rovní. And yet, we're still somewhat troubled why the people have physical and mental disabilities Ale if přesto, everything is supposed to be good. And this is part of a larger question, why do people suffer? a tohle to je součást takové širší otázky, proč vůbec mají lidé trpět, proč trpí. This is a real question, and the Bible gives different kinds of answers to that question. To je opravdu velmi závažná otázka a Bible na tuhletu otázku dává různé odpovědi. First is the idea that it's a punishment. První taková věc, která člověka napadne, je, že jde o trest. Some kind of moral failure for which God is exacting his due. Jakýsi druh morálního selhání, za které Bůh nám vrací to, co tedy dělá, nebo dělá to, čím nám tedy vrací ten něco za to morální selhání. For instance, in talking to the people of Israel, who are always misbehaving in the Bible, there is a threat made. Například, když promlouvá k lidu Izraele, mimochodem ti se vždycky chovali nějak nezrovna nejlépe a dělali prostě nepořádky. A v souvislosti s tím zaznívá taková určitá hrozba od Boha. The Lord will smite thee with madness and with blindness and with astonishment of heart, and thou shalt grope at noonday as the blind gropeth in the darkness. Zase citát z Bible. Hospodin tě raní šílenstvím, slepotou a pomatením mysli. O polední budeš tápat, jako tápe slepý ve tmě. But then there are other stories that turn everything around, and the disability is what enables the Creator to accomplish His will. Pak jsou ovšem úplně jiné výklady, jiné věty, které vlastně říkají, že tohleto všechno umožňuje Bohu, aby prostě mohl realizovat, uskutečnit svoji vůli. Now here I have to pause for a moment and ask you a question. A teďka musím na chvílečku udělat takovou přestávečku a zeptat se vás jednu věc. I know that some of the stories are unknown to you. Já vím, že některé ty příběhy z Bible neznáte. But who, for example, knows about Abraham and Sarah? Znáte prosím někdo příběh Abrahama a Sáry? 1, 2. Is that yes? Okay, so I have to explain. Takže to musím vysvětlit. At the very beginning, there is a man, Abraham. Takže úplně na začátku všeho je člověk jménem Abraham. And he is told, leave everything you have and go to a land that I will show you, and I will make of you a great people. A jemu je z hůry řečeno, nechej všechno, co ti patří, na místě a vydej se na cestu, vydej se do země, kterou ti ukážu, a já z tebe udělám velkého člověka, udělám z tebe národ. And he marries Sarah, or Sarai. On si vezme za ženu, ženu jménem Sára. And they have no children. A nemají děti. And Abraham doesn't go around asking, how am I going to become a great people if I have no children? But still, that's the fact.
he's 100 years old and he still doesn't have a child from Sarah. Takže on se neustále ptá, rozhlíží se kolem sebe, ptá se, žije 100 let, ve věku 100 let stále nemají se Sárou žádné děti, tak si klade otázku, no ale jak se země může stát velký národ, když nemáme ani jedno dítě. And it's one thing that he's 100, but Sarah is 90 years old. Tady nejde jenom o to, že jemu je 100 let, ale Sáře je 90. And then there's some guests who come and they say, this time next year you will have a son. And Sarah in the kitchen is laughing. Pak k ním přijdou nějací hosté a říkají mu, příští rok se vám narodí syn. Sára v kuchyni to slyší a hrozně se směje. And believe it or not, I mean that's the way it's written, in 9 months or a year they have a son and he's called Yitzchak, which means we'll laugh. It's a joke. We'll laugh. Jo, pardon. Yes. A skutečně do roka se jim narodí syn a dají mu jméno Izák a to v překladu znamená smát se, nebo budu se smát. So the idea is that the inability to have children, this disability, became the way in which the Creator demonstrated his great powers and also achieved, or began to achieve, his purpose of creating through Abraham a great people. Takže můžete tomu věřit, nemusíte, ale zkrátka na tomhletom příběhu je demonstrováno, nebo Bůh demonstroval, že tím, že těm 2 starým lidem dal to dítě, tak tím demonstroval svoji sílu, svoji moc. A současně tím prokázal platnost toho svého záměru, že Abraham bude tím otcem velkého národa. Now, no one wants to be known just by their disability. Samozřejmě, že nikdo nechce, aby byl znám jedině díky svému postižení, aby o něm lidi věděli jenom díky postižení. Because each of us have other qualities as well that in some cases are just as important or more important than our disability. Protože každý z nás má řadu vlastností, řadu kvalit, které jsou mnohem důležitější nežli samotné postižení. But in the story, in the continuation of the story that I'm telling you, guess what happens? Ale v tom příběhu, který vám tady teď vyprávím, tak představte si, co se stalo dál. The grandson of Abraham, Jacob, Abraham, když už potom měl vnuka, jeho vnuk se jmenoval Jákob. has a very difficult life. He has to struggle for everything that happens. A Jákob měl strašně těžký život a neustále musel s něčím bojovat. And at one moment, a man, or an angel, however you like, sees him in the night and starts to fight with him. A jednou v noci prostě nějaký člověk nebo anděl, byl to snad anděl, ho spatřil a pustil se s ním do zápasu, bojoval s ním. And there's no reason given why this person is fighting with Jacob. Přitom teda Jákob vůbec netušil, tam nebyl žádný důvod, proč by se s ním měl rvát. And they fight the whole night, struggling, wrestling, boxing, whatever you can imagine. A zápasili spolu celou noc, zkrátka se rvali, boxovali, představte si prostě strašnou rvačku. Celou noc takto bojovali. And then the dawn comes and the angel has to run away. A pak najednou už nastupuje svítání a anděl musí zmizet. But,
before he escapes, he hits Jacob here. Ale ještě předtím, než tedy zmizí, tak stihne Jákobovi zasadit takovou hodně tvrdou ránu do stehna. And for the rest of his life, Jacob is lame. He walks with great difficulty. Takže až do konce života potom Jákob velice těžce kulhá. But this disability is a sign, an important sign of his role in the divine plan. Ale tohleto zranění, to postižení, no longer will it be said that your name is Jacob, but Israel, which means the one who struggles with God. For you have striven with the divine and with man, and have overcome. Opět citát. Nebudou tě už jmenovat Jákob, nýbrž Izrael, ten, kdo zápasí s Bohem. Neboť si jako kníže zápasil s Bohem i s lidmi a obstál jsi. But the story that I like best takes place about 300 or 400 years later, when the people of Israel are slaves in Egypt, and there's one man, Moses, who has escaped from Egypt and is living in the desert. Já mám ovšem nejraději ze všeho další příběh, který se odehrál mnohem později, nějakých 300-400 let později. A jde o to, že v té době lid Izraele žil v otroctví v Egyptě. A v té době jeden z příslušníků toho lidu izraelského, Mojžíš, utekl z Egypta a žil v poušti. And one day he's out with the sheep, and there's a bush that's burning, and the bush keeps burning. It doesn't disappear in the fire. On žil v poušti, pásl tam ovce a jednoho dne se mu přihodila strašně zvláštní příhoda, že narazil na keř, který najednou vzplanul a začal hořet. A hořel a prostě hořel neustále. And a voice, I mean, this is the story. You don't have to believe it. I'm not saying I believe it, but this is the story. Já ještě bych chtěl zdůraznit, tohle je prosím ten příběh. Nemusíte mu věřit. Já vás nepřesvědčuji o tom, ale je to prostě příběh. Okay, so the voice speaks out of the burning bush and says to Moses, I want you to go back to Egypt and bring my people out as free men. Najednou z toho hořícího keře zazní hlas. Zase opakuju, nemusíte tomu věřit, ale je to tak, že takto tedy ten příběh je napsán. A ten hlas říká, vrať se do Egypta a vyveď svůj lid z Egypta. Now, how would you react? Jak byste reagovali? If a voice spoke to you from a burning bush and told you to go up against the mighty king? Jak byste reagovali, kdyby najednou zazněl z hořícího keře hlas, který vás vyzývá, že máte jít zpátky do toho nebezpečí, do té země, kde vládne mocný král, zotročil váš lid a chce, abyste prostě udělali něco proti vůli toho krále? I think it wouldn't come as a surprise to you that Moses said, more or less in today's language, what are you talking about? Já myslím, že vás nepřekvapí, když zkrátka Mojžíš zareagoval asi tak, jako bychom zareagovali i my, a když to řeknu dnešním moderním jazykem, o čem to pro Boha mluvíš, nebo o čem to pro Pána mluvíš. I'm living comfortably in the desert. I have a wife, I have a father-in-law. I got out of Egypt, and you want me to go back? He didn't say this, but this is sort of
samozřejmě on to takto možná neřekl, ale můžeme si to tak prostě vyložit. Proč bych já se měl vracet do otroctví do Egypta, když já si tady pohodlně žiju v poušti, mám manželku, mám tchána, mám tady stádo ovcí, no proč bych se měl vydávat do nebezpečí? And the voice, God, doesn't give up. He says, and he keeps on saying, I'll help you, I'll be with you, you'll succeed, don't be afraid. Ale Bůh se nezdává, Bůh pokračuje, neustále ho přesvědčuje, že musí jít do Egypta, slibuje mu, že mu pomůže, že ho bude podporovat, že s ním bude neustále na blízku, aby se nebál. But Moses is unconvinced. Ale Mojžíš není přesvědčen. And he says, besides, I'm a stutterer, no one will listen to me. Kromě jiného říká, vždyť já koktám, vždyť mě nikdo nebude poslouchat, nikdo mě nebude naslouchat. So this really angers God. And he tohleto, shouts from the bush at Moses. A tohle to Boha strašně rozčílí. A z toho keře na něho začne křičet. Vayomer Adonai elav, mi sam pe ladam, o mi asum elem, o cheresh, o pikeach, o iver, halo anochi Adonai. Then God said to him, who makes a mouth for man? And who makes one dumb or deaf or sighted or blind? Is it not I, the Lord? Hospodin mu však řekl, kdo dal člověku ústa? Kdo působí, že je člověk němý nebo hluchý, vidící nebo slepý? Zdali ne já, Hospodin. So in this story, God will take no excuses. You can't go around saying, well, I can't do that, I'm disabled, please leave me alone, I'll live from my pension. Takže podle tohoto příběhu zkrátka Bůh nedá na žádné výmluvy. Žádné výmluvy. To, že zkrátka nemluvíš plynule, není vůbec důležité. Prostě ten člověk není mu dovoleno, aby si klidně žil, jako dejme tomu, na penzi. More than that, the God of Abraham, Isaac, and Jacob says, I will be your protector. A navíc ještě Bůh Abrahamův, Izákův a Jákobův řekne, já vás budu ochraňovat. And he says to all the people, thou shalt not curse the deaf, nor put a stumbling block before the blind, but thou shalt fear thy God, I am the Lord. A všem lidem Bůh řekne, nebudeš zlořečit hluchému a slepému nepoložíš do cesty překážku, ale budeš se bát svého Boha. Já jsem Hospodin. If someone curses a deaf person, that deaf person has no way of protecting himself. He cannot complain because he hasn't heard it. Když někdo nadává hluchému člověku, tak je to strašná obtíž, protože ten hluchý člověk si nemůže stěžovat. On to přece tu nadávku neslyšel. And if someone puts something in front of a blind person who's walking and he stumbles because he can't see, he's also defenseless. A nebo když někdo položí něco do cesty nevidomému a ten nevidomý zakopne, upadne, tak je bezbranný, je bezmocný. So God is saying, I will be the one who will give the testimony in court that you put the obstacle in front of the blind person or you cursed the deaf person. I will be the one. Takže Bůh tímhletím říká, že on bude ten,
který podá svědectví o tom u soudu, například, že někdo položil tomu nevinovému do cesty překážku, anebo že vyřknul nějakou nadávku vůči neslyšícímu. And the special status of people with disabilities in the eyes of the Almighty is later confirmed in some of the most wondrous words in the whole book. A postavení člověka s postižením v očích Boha je potom potvrzeno v dalším textu Bible a je to opravdu mimořádně silné. Later on there are prophets who get special revelations about what will be at the end of days. Později potom přicházejí proroci a ti hovoří o tom, co viděli, co tedy vidí do budoucna, co čeká člověka na konci jeho dní. And this is the time when all the suffering of the world is erased. A to už je doba, kdy veškeré utrpení lidí prostě zmizí, neexistuje. And what does this mean? Co to znamená? To znamená potom na konci těch dní, že už prostě žádné utrpení nebude. Co to znamená? The prophet Isaiah prophesied Ezajáš, jeden z proroků, vyřknul své proroctví. Then the eyes of the blind will be opened, and the ears of the deaf will be unstopped. Then the lame man will skip like a gazelle, and the tongue of the mute will sing glad song. For water will have broken out in the wilderness, and the streams in the desert. Takže to proroctví Izajášovo říká: tehdy se rozevřou oči slepých a otevřou se uši hluchých. Tehdy kulhavý poskočí jako jelen a jazyk němého bude plesat. Na poušti vytrysknou vody, potoky na pustině. So in this way, people of disabilities become the symbol. Takže tímto se lidé s postižením stávají symbolem. And they become the metaphor for the salvation of everyone. A stávají se metaforou spásy všech. So even if I'm an economist and I started off looking at ways to give agricultural training to mentally impaired youth in Djerba, you see what has happened. And I'm very pleased and moved to be able to be here this morning with you. Děkuji. Takže přestože jsem ekonom a přestože jsem začínal tím, že jsem učil farmařit mladé lidi s postižením mentálním na Džerbě, tak jsem skončil tím, čím jsem skončil a chci vám říct, že jsem velice dojat tím, že jsem tady mohl k vám promluvit, že jsem tady s vámi mohl strávit chvíli a chci vám za to mnohokrát poděkovat.